Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Protože je pár dní potom, co vlastně byl otevřený event na získání právě tohoto stroje ruského Tier 8 prémiového metka T-44-100 a zrovna mezi bitvami nebo ještě před samotným začnutím turnaje, který jsem komentoval, záznamy těchto streamů se můžete vzhledu na mém YouTube, tak jsem hrál právě tento stroj, abych diváky ten čas, který zbýval do vlastně samotného turnaje, zabavil a hrál jsem právě tento stroj, což mi přišel jako nejideálnější nápad. Tento stroj, pokud jste neviděli recenzi, určitě se na ní podívejte a tento stroj má hlavní výhody oproti klasické T-44. Má, nebo velké rozdíly. Má mnohem slabší motor, necelých 200 koní. Má takřka totožné dělo, které je trošku přesnější, má trošku lepší chování. Má tyto, jak vidíte, samozřejmě asi představné pláty na boku, které vlastně eliminují penetrace hečky od třeba RUček, Black Dogu a tak podobně. Vidíte, že to chování dělo je fakt super. A hlavně má 260 metrů základní dohled. Já s oběma žrádlama a s optikou jsem schopen mít na tomto stroji 302 metrů dohled a to je přesně hlavní důvod, proč se na tento replay díváte. Toto bylo moje první M-ko s tímto strojem na kontributorském účtu samozřejmě, protože 2 dny po eventu fakt ještě nemám tento stroj v garáži, nebo vlastně 3 dny po eventu, ale fakt ještě nemám tento stroj v garáži, nebo po začátku eventu, aby byl přesnější. Ale celé toto dění, tento tanec s tímto strojem se odehrává na mé oblíbené mapě Kanál. A je to prostě proto, že v podstatě veškerý damage, nebo většinu damage, který můj tým nastřílel, tak se mi podařilo naspotit právě díky tomuto výbornému dohledu. 302 metrů dohled je opravdu dohled, můžu počítat na desítkový metka a vy to máte na osmičce. 34 dvojku, ale nyní už si pro tu 34 dvojku jedu. Není nějak nic moc co ztratit, akorát si maximálně nafarmit. Damage tady v této bitvě bude nějak tuším jenom 3200, ale fakt většinu damage, tam jak jste viděli ty chiry, ty ES6, všechno co tam bylo, tak já jsem prostě nasvítil a proto jsem měl za tuto bitvu více než 14 base expů a přes 7000 kombinovaný damage, což je na tier 8 opravdu jako výjimečný výsledek. Tohle se fakt nepovede každý den a asi víte, že já jsem hodně light hráč a tento stroj mi právě díky tomu dohledu nakonec sedne. I když jsem tento stroj ze začátku vůbec neměl rád, tak spotting rate tam bude mít asi fakt vysoký. Jak už tady vidíme na screenech, 3300 damage, M-ko, high caliber, hlídka, spojenec, 25 zásahů v řadě, celkem to už je super. 3 killy, 14, 18 base expu a taky super výdělek, bylo tam nějakých 160 tisíc. V podstatě třetinu damage, který tým dal, jsem dal já. A druhou třetinu jsem naspotil. Je pravda, že nepřátelský tým měl taky 4 nuly. A tady vidíte 3300 damage nastřílený a 3000 skoro 700 damage naspocený. 17, 17, 13, co se týče efektivity střelby. To je tento stroj, opravdu pokud se k němu dostane hráč, který je zvyklý hrát na dohled, vyhrávat bitvy na dálku, tak mu bude tento stroj sedět a i já si k tomuto stroji pomalu hledám cestičku a doufám, že se mi ho podaří získat na oba účty, jak na reroll, tak na hlavní účet, s tím, že na hlavní účtě ho 100 a na reroll to bude můj hlavní vydělávací stroj. Takže tak, já doufám, že se tento kratší replay líbil, pokud ano, určitě můžete video ohodnotit lajkem. Můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikl další videa z mé tvorby. Nezapomeňte shlédnout video pozvánku na právě komentovanou ligu, která bude probíhat poslední 3. a 4. herní den v datech 17. a 18. února od 9 hodin. To je ode mě všechno, mějte se moc hezky, já jsem Xero, zatím se mějte moc krásně a dobrou noc.